Zdeněk Papoušek je jedním z nejčestnějších lidí, které znám. A můžu to říct s velkou jistotou, protože ho znám přes 40 let. V 70. letech v době tuhé komunistické normalizace byl Zdeněk mým skautským vedoucím v utajeném skautském oddíle, kdy riskoval minimálně vyhazov z práce, ale spíše vězení. A ten jeho morální kredit rostl dál a dál, protože Zdeněk nikdy neustoupil zlu ani o milimetr. Po sametové revoluci velmi logicky se znovu stavěl na stranu utlačovaných a marginalizovaných, ať to bylo v jeho práci kurátora, kdy se staral o propuštěné vězně, nebo ať to bylo ve fondu ohrožených dětí, kde pracoval přes 10 let. A Zdeněk má v krvi to, že se vždycky stavěl na stranu slabších a utlačovaných. Co se o Zdeňkovi málo ví, je to, že vždycky byl neobyčejně citlivý také k environmentálním problémům a vždycky byl velmi citlivý na otázky, které se týkají ochrany přírody. Jeho vstup do politiky je svým způsobem logickým vyústěním jeho celoživotních snah. A všechno to, co Zdeněk říká, má kryto svým životem. A proto bych mu velmi přál, aby byl zvolený senátorem, a moc si přeji a moc prosím všechny, kdo bydlí v Brně, aby přišli 17. a 18. října k volbám a zvolili hlas, o kterém jsem si naprosto jistý, že se bude v Senátu starat o utlačované, marginalizované, nejenom o opuštěné děti, ale o všechny ty, kteří budou potřebovat pomoc. O hlas pro Zdeňka Papouška.